černobílý snímek v americké produkci, natočený Iráncem usazeným v Londýně. Což neříkám jen tak, ale film vypráví o mladé afgánské ženě, která je součástí komunity nedaleko San Franciska, ve městě, které dalo vlastně název tomuto filmu Fremont, a režisér, myslím, ví, o čem mluví, když to řeknu zjednodušeně, o pocitech člověka vykořeněného a přesunutého, byť třeba z vlastní vůle do jiné části světa, a podobně jako španělský soutěžní film režisér nejde žádnou velmi jako dramatickou a formou komplikovanou pro divákovo vnímání, ale spíš na to jde jako lehčím tónem, takovým trošku kaurismäkiovským, nebo známým z raných filmů Jima Jarmuše. A takže se dočkáme i jako vlastně částečně komedie, což diváci vždycky ocení. A je to velmi taková jako citlivá, něžná komedie. Já myslím, že částečně komedie je vlastně krásný popis žánru, ale beru to jako pozitivně. Já to beru, že je to i víc než komedie. Částečně. Co je víc než komedie? Ne, částečně rozhodně to divákům vykouzlí úsměv a je to pro mě takový okouzlující melancholický film, takže jako 100% komedie bych to taky neřekla, ale má to v sobě má to hrozně zvláštní náladu, ten film. A myslím, že všichni jsme se tak jako, když jsme vylezli pak z toho kina, jsme se všichni tak jako usmívali ještě dlouho. Tak hlavně to má v sobě takovou jako zvláštní naději, že to si myslím, že u filmů o uprchlictví není jako zas tak častý, ale že to vlastně jako končí nadějí na to, že ten smutek z toho, že člověk třeba opustil domov nebo rodinu, takže může být třeba nahrazený něčím jako hezkým, což si myslím, že nebývá častý, a to mám na tomhle filmu hrozně ráda, že jako člověk odchází vlastně z nadějí z toho kina společně s tou hlavní hrdinkou Duňou, že může být líp, nebo že asi bude, nebo že už možná je. A tady se nám začíná líhnout první jako společné téma. Naděje. Vykořeněnost, jako přesun v rámci jako prostorů z míst, která jsou tvým domovem, do míst, která nejsou tvým domovem, a snaha se vrátit, ať už v libanonském filmu, nebo v českém člověk, nebo tady, tak jako hledání nějakého jakoby místa, kde bez nějakého zásadního nároku na materiální výdobytky chceš prostě spočinout a chceš být jako jednoduše a nenáročně šťastný. A ještě teda fun fact, ten příběh se odehrává ve výrobně částečně koláčků štěstí, který já třeba o sobě mám hodně ráda, vždycky se kupuju, když mají někde v čínský restauraci. Co koupit? Já myslím, že to dostaneš jenom po jídle. Když jdeš třeba na dim sum knedlíčky, tak podle mě za 10 korun si tam můžeš koupit. A to jsem zjistila potom po zhlédnutí tohoto filmu, že to je opravdu jakoby z Kalifornie fenomén. Že původně koláčky štěstí jakožto cukrovinka je jako japonská věc, ale až vlastně na přelomu 19. a 20. století Japonci právě začali vyrábět tyhle koláčky v Americe, a pak vlastně po druhé světové válce to byly spíše Číňané, a že to není jako věc, která by se dělala třeba v Ázii, že by člověk právě takhle dostával, ale že to je vlastně jako americká věc. No a to, že právě tenhle film strašně hezky pracuje s tím, co to vlastně znamená být uprchlík, protože ta hlavní hrdinka je z Afghánistánu, pracuje v továrně na koláčky štěstí, kterými se spojujeme s Čínou. A má čínské majitele. A má čínské majitele, zároveň tam pracuje prostě s nějakou zase hispánskou imigrantkou a chodí na večeři do asijské restaurace, kde sleduje prostě společně s majitelem nějaký asijský telenovely. Takže ono to vlastně ještě strašně dohromady jakoby ukazuje ten obraz toho, kdo je uprchlík nebo kdo je kde doma a jak vlastně jako vznikají tyhle vazby. A strašně dneska se to s tímhle fenoménem právě nějakého toho kliše, který teďka použiju střetu kultury, jako hrozně hezky pohrává v takovém jako optimistickém slova smyslu. No. Je to krásný film.